je sice jako skvělý v tom, že jako o tom můžu mluvit a považuji to za nějakým způsobem funkční a pravdivý. Prosím vás, ale no, ale tak to je vědomí. Pak máte komunikaci, dobře, to je pravidla komunikace, vztahy. Jako vztahy v jakém smyslu, že bych tam mohl přijít na přednášku, když se mi rozsype vztah? Když se vám rozsype vztah, bylo by fajn jít na párovou terapii, anebo potom jakoby na terapii, protože se budete... No ne, já myslel, když bych si to objednal u vás. No tak já, tak to byste si musel objednat, znova říkám, nějakou párovou terapii nebo terapeuta, který se zaměří na vás a na váš konkrétní příklad a v tom vašem konkrétním případě bude s váma řešit ty vaše vzorce. Ale vy to já nabízíte. Mluvím o obecných vzorcích ve vztazích, jako o tom, co se děje. No to mě by zajímalo. Mezi muži a ženama v tom emočním, no, to se potkávají ty naše zraněné děti a tak. No. To čili, kdybych chtěl jenom to obecný, tak ještě můžete. Předtím, než půjdu k terapeutovi. Ano. Protože já bych mu řekl, já už jsem byl na Babčákový. Já už o tom něco vím. Já už mám představu. A mám nějakou představu. Jasně, a pojďme rovnou do toho dětství. Tak. A pojďme to vyladit. Transformace? Tak. Ano. Proměna. No to já vím, že... Ano. Jste se od minule taky, že? Jste se na mě připravil. Transformace vím, ale vy tady máte, jaký má rytmus. Jako to jsou, vy mi, jako, to jsou všechno já témata, o kterých já potom třeba mluvím hodinu a půl, jo? Tak já ne, ale chci mě, úplně... No, stačí říct. No, má rytmus. Má rytmus, no. Protože my jsme prostě cyklické bytosti a pohybujeme se v rytmu. A jakož nemáme smysl pro ten rytmus, tak jsme potom zmatení cukáme se potom. To je transformace? Tak ono není divu, že jako to není všechno. Vy byste chtěla ještě víc hrát teda? Hrajete v divadle, ve filmu, pak máte ještě tyhle všechny aktivity a furt ještě by vám to bylo málo? No, já bych jako chtěla víc natáčení, ale nějaký, který by se mi jako líbilo. Jo, který by vás bavilo. Který by mě bavilo, který by mě dávalo smysl a za který bych se třeba nestyděla. Tak to musíte, tak znáte to, to je párkrát za život. Vím, no. A tam já už, to je právě součást té inventury, že jsem si uvědomila, že už jsem jako hodně dárečků dostala. Říkajte, ono, když používáte slovo inventura, to není hezký, protože inventura je vlastně po tom, co se zavře. Se to sčítá, co tam zůstalo. No, že ale mě to ty lockdowny udělaly. Jo. Mně se prostě zavřelo. Opravdu? No, mně spadl celý systém. Prosím, a toho nahoďte zase, to teďko už bude dobrý. Já ho tak jako se snažím nahazovat, ale nejde to tak rychle, jak bych chtěla, protože jsem hodně, hodně skřehla během toho, jo, takže jsem taková prostě... Vy křehký, skřehla, tam to je oblast vašich zamilovaných slov, že? Jo, to je teďka ten obraz, jako ten stav, v jakém se nacházím, když se mě zeptáte, jak se mám. No tak to byly 2 roky, tak to jsme všichni dostali takovou zátěž, ale teďko to postupně se bude zlepšovat, teda takhle, pokud přežijeme tuhle zimu samozřejmě. No. Pokud přežijeme tuhle zimu a winter is coming a to, co s ní všechno přichází a jak dlouho to přicházet bude, protože já vnímám tu inventuru, jako pod slovem inventura já vnímám, že se jako sčítají určitý věci. Jo. I věkem se vám sčítají určitý věci, potom se vám to projeví třeba zdravotně, že jo, nějaký životní styl a tak. Tak já vnímám, že celospolečensky se nám to tak nějak jako sčítá a vzhledem k tomu, že jako na to koukám celou dobu a mám dost velké množství informací z mnoha stran a mám to logické myšlení a mám tu ekonomku, takže jako umím tu rovnováhu, tu výsledovku udělat, tak jako ty součty, jako mám z nich jako trošku sevřeno, takže já mám vlastně jako stažený kalhoty před brodem v tuto chvíli. Jo. No, já si myslím, že to je správně, ale obávám se, že ta kvalita šla tak rapidně dolů, že otázka, jestli po nás vůbec nějaký kvalitní obrazy zůstanou, jo? Protože vlastně ty kritéria kvality šly dost nízko, jako na dno. No na dno a do toho oni vám furt slibujou, že ten mobil to nějak vyřeší. Že má ten automatický mod, aby to bylo kvalitní a hezký a tak dále. Ale přitom se všichni pak sami retušujou. Nevím, jestli jste to zaznamenal. No, lidi se hodně začali retušovat. No, to je možný, ale já to neřeším. Já vlastně, prostě ať to tak dělá. Jako prostě, ne, to mě nevadí, ale třeba u těch chlapů, když dělají to selfie, tak mně to vždycky přijde, že to je takový jako přes ruku. Takhle, kdyby se aspoň neusmíval, ale když má ten divný úsměv a směje se sám na stráně někde, tak mně to přijde
takový, není to upřímný, on se směje, aby vypadal, že je usměvavý. Řekl bych, měkne to. No, měkne to a dělá, že je usměvavý na stráni, no. Přitom je na straně jak brigadír, že jo, ale... A nebo se rozešel s holkou a dělá to, aby ukázal, že mu to vůbec nevadí. Oni taky lidi si tam začali řešit ty vztahy svoje, že to považují za takovou společnost, kde si to vyřídějí. Tak si tam dávají potom sodu. Ale že to vlastně je řeč fotografie, to je fenomén, který je úplně nový. A videa taky, že? Nevím, já vám v tomhle moc nic neřeknu, protože já jsem uzavřený ve svém paláci a tam vlastně s tou realitou se tak nedostávám. Nezaobíráte, ale já tomu rozumím. Já vezmu starý chemikálie nejlíp z ročníku, kdy s nima dělal drtiko. A já dokonce mám i foťák od sudka. To jsem si mohl půjčit. Idiot. A pak jsem byl takový zklamaný, že to jako ten výsledek je hodně jiný. Hned jsem zapřel drtikola. Hned jsem říkal, mě nešlo o drtikola, já nemám vůbec potřebu někoho napodobovat. A zase jsem tak smutně odkráčel od té fotografie. No. Ale do dneška k tomu mám takový zvláštní vztah. Fotografie je něco vesmírného. Že? Ano, to já chápu, tomu výborně rozumím, ale on... Každý z těch letců, ono jich není moc, letí jinudy a v jiný vejšce, což nevadí, protože to si každý určitě sám. Se nesrazíte z nich. No, ale vy tam máte teda rybky no. A přírodu a samota musí k tomu být, ne? Jako takhle, no jako třeba takhle v divadle nic nevymyslíte. Ne, ale samota je součást určitýho... zahledění se právě do toho letu. To je zásadní. A všimste si, že mají lidi tendenci, někteří se nad tím pozastavujou. To je podmínka žití, bych řekl. A některý zase žasno, tak já to mám taky. Já umím se sebou být sám velmi šťastný. Ale on je rozdíl samoty, jak si opuštěný a samoty... No ne, to musí být naplněná samota naplněná, euforii. Ano, no. Jo? Ano. A druhá věc je, já vždycky říkám, není možný některé věci poznat jinak než v samotě. Souhlas. Já několikrát jsem s váma úplně souhlasil. Tady. No tak to je větší pecka, než jsem čekal. Já snad půjdu na tu výstavu. Jo. Super. No, ne, ale chtěl jsem vědět, co, tak to muškaření, to je taková velmi specifická disciplína, poměrně těžká, že se předstírá let mušky a vylítne pstruh, že jo, a chytnete ho, to je docela těžký. Můžu k tomu něco říct? Speciální parametry a fascinující proces je vyrobit tu mušku, jo. No? Že vy vemete háček a teďka se snažíte vlastně dostat se pod tu vodu a teďka si řeknete, jak táhnete tu mušku, jak ona by tam vlastně pracovala ano. S těma peříčkama, s tímhle, co tam uvážete a to. Vytvoříte tu mušku, to lákadlo pro ano, toho tu psluha, iluzi té mušky. Toho, ano, a přesně ji vytvoříte, uvážete ji a teďka jako přijdete k té vodě a hodíte to, a stalo se mi to mnohokrát, a na tu mušku chytnu skutečně krásné ryby a vlastně funguje to. A vy se vlastně tím pádem dostáváte do ty hloubky ty přírody, jako integrujete se, jo? Že není to jenom turistika, ale je to vlastně, vy jste součástí toho moře, jste součástí ty řeky a tak. A o tohle jde, podle mě tyhle věci člověk by měl zažít. No to ne, to nejde, to budou říkat blbeček. Vím, jak na to, no. Já vím, ale co budou říkat, tomu dělal Stano blbovi, on chtěl tohle, tak mu to ten udělal a on teď říká, že to dělal sám, to nejde, to je prohraný, no. Je pár věcí, které si člověk musí přiznat, že prohrál, na to je ta samota taky dobrá. Jo, jo, stoprocentně, jako dneska, zvláště dneska je tolik důvodů být sám a analyzovat věci, co se dějou, protože o tom to je to kouzlo, abyste vy udělal pravdivý další kroky, tak musíte se dozvědět pravdu i o té realitě, jak ji vy vnímáte a tak a prostě to se v žádném stádu nedozvíte. A ještě mě řekněte, ono se to jmenuje Brusel, ale přitom se tam vycházelo nějak z bruslí, že jo? Jo.
Ano, to je možná, že to, já jsem to nevěděl, ale zřejmě i diváci to některý nevědí, že někdy kolem 15. století byla ze Jiřího z Poděbra nějaká výprava do Bruselu a tam objevili první lidi, viděli tam, ta výprava viděla poprvé lidi bruslit na těch kanálech a přivezli ty brusle jako z Bruselu. Takže říkali tomu brusle, přesně, protože to bylo z Bruselu. No a já jsem to použil jako vlastně v té výstavě jako něco, co ukáže tu věc vlastně v širším spektru. Kdybych to nazval brusle, tak bych mluvil příliš o bruslích, ale když to je Brusel, tak dává tomu další rozměry. Jo. Za prvé a za druhý v dnešním aktuálním kontextu to i vysvětluje, proč Brusel často tak bruslí. No, ano, je to i zpětně. Je tam i to, že vlastně i ten Brusel je Brusel, jak přesně jak bruslí. Někdy bruslí prostě, no. A i brusle. Je to kustý tradice. Je to ano, dalo to tomu najednou, protože tam byly různý názvy, ale najednou, když tam přišel tenhle název, ten Brusel, tak najednou jsem si říkal, jo, je to tam, to je ono. Rozumím, ale žena by se to nemuselo. Tím myslím, jako já, že jako žena, kdybych bankovala. A to takhle mám celý ksichci probankovat? Ano. A v té knize právě máte i konkrétní návod, jak se ty tahy mají vést. Jak se ty tahy mají vést? A co nosánek, kdybych chtěl? A doporučila bych k tomu tu malinkou. Co? A tu malinkou? A jenom doporučím ten olej, aby skutečně... A ta malinká je jako na nos třeba, jo? Třeba i jo, na nos, jo. To jde. Jo, i takhle to jde. No tak, tohle to... Já si to můžu dát na ten hrbolek, tadyhle. Ano, i takhle to jde, teda zrovna mě to padlo teďka, ale... Taky, no. Taky, jde to. Tak ale vy máte takový nudňoučký obličej, tam není žádný záhyb, žádná vrázka, nic. Jsem na to já jsem takhle Honza se zlatou hvězdou na čele na chvíli. No. Opatrně, aby to nebyla to modřina. A vy se tak bojíte těch modřin? Proč? Tak si to zalíčím, ne? No tak já se třeba nelíčím, tak pro mě by to bylo komplikace. Já taky ne zatím, no, ale kdybych měl modřinu, tak bych se nalíčil. Čili tímhle si takhle to protáhnu, těma podtlakovkama. Ano. No. Opravdu máte takový projev, že jsem si říkal, to ona možná je tady teďko nahraná. Takže tohle bych měl dělat podle toho, jestli chci aktuální stav, nebo ho zlepšit. Přesně tak. Tak si vyberete tréninkový plán. A kdybych se chtěl zhoršit trošku, zvrásnit se? To je jednoduchý, nemusíme dělat nic. Nic. To vypadá taky nadějně. No, pak jste přinesla tohle, to je to, co je do letadla, že jo? Ano, používá se to i v letadle. A používá se povinně, to je něco, co nenávidím tam. Tak jdeme spát, všem dají tohle, ale že budeme spát. Tak to je na co? To je kvůli tomu, abychom si dopřáli plnou tmu, protože naše oční okolí pracuje, ano. I když spíme a ve chvíli, kdy spíme ve světle, tak on z tavíčka snaží vytvořit si tmu a my si tím tvoříme vrásky. Takže pokud je nechceme, tak je fajn si dopřávat plnou tmu zatemňovacím závěsem. No já žiju na venkově, kde je úplná tma. Tam je ticho a tma. To je to nejjednodušší. Co je tohleto za rukavičku, do kterých se nejde vejít? No vidíte to. Tak to je hedvábná rukavička, která nám nahradí ten olej. No ale jako to je nějaká, co je to? Máte velké ruce. Já mám velké ruce, já mám malý ruce právě. Malý mám já. To je pro dámy jenom, jo? Ne, to je i pro muže. Prosím vás, tohle nějaký muž měl na ruce už. No a když jako to dostane náhodou na ruku, tenhle ten vyzáblík, tak co s tím pak dělá? Zkoušíme si, ale já mám asi podobné, já mám menší než vy. Hedvábné rukavičky se užívají k masážím a k hmatovým technikám na obličeji. Hmatovým technikám na obličeji. Hmatovým. Hmatovým, aha. A ty hmatové se jenom na obličeji dělají? Ne, dělají se na celém těle. Ale já jsem myslela, že jste mě pozvali kvůli obličeji. Ne, my zatím děláme ksichtíky, ano. No. A pokud máme ty rukavice, tak nemusíme používat ten olej. A jsou lidi, kteří nemají olej rádi, takže pro ně jsou ty hedvábné rukavičky. Tak si to prosím předvedeme, dělejte. tohle to je jako ten cvik, jo. Já dělám ráno někdy sám od sebe. No a třeba, když někam večer jdu a řekl bych si, udělám se o 3-4 roky mladší, jenom tak na ten večer. Jsou na to nějaký cviky takový, jako abych tam přišel, že řeknu, Hargo, ten vypadá dobře. Takovou rychlovku krátkodobou. Vrátit se můžu, jak se řeší, ale jenom tam... Na tu chvíli u baru. Je na to něco takového? Tak je perfektní, když mám svoji sestavu z té obličejové jogy a skutečně prokrvím se. A že si udělám odpoledne třeba? Nebo třeba 2 hodiny před tím výstupem. 2 hodiny před tím. Doplním to baňkováním a
efektivitě. To baňkování taky, jo? No ale když mám baňkovat celý křicht, to abych začal v poledne teda. To je skutečně půl minuty, když se člověk naučí tu sestavu, jak ji zaprvé odcvičit u té obličejové jogy a u baněk, jak vést tahy. No ne, zase, já bych to nechtěl přehnat, aby se neptali, co to tady je za dítě, ale jako udělat si to, jo, že by člověk... Já ti ukážu teďka tohle, jo? Naberu. Jo, to mě baví, protože... Jo, to je lepší. Je větší, ale... No, ale jak to tak jako prdí mě baví. Pádem to není ta možnost, že by tam lžíš, jo, kam... A mi to taky počít? Prosím. Jo. Prosím. Ale opatrně, se tam nevytvoří tak velký potlak, že by vám prasla žilka. To bych nerada. Mě to baví taky, že to je trošku jako holení. Že bych se ráno vybaňkoval. A tohle je takový daleko zábavnější. Můj pleti také vyhovuje. A taky by mě bavilo někomu takhle odevřít, že by přišel kurýr. A já bych řekl, dobré jitro, já se zrovna baňkuju. No, mi takhle. A říct, já jsem měl ječný zrno, víte, tak si ho odpaluju teďko. A baví mě ten zvuk? Jo. No, to je dobrý. Asi tam budu mít modřinku, že jo? A bojím se, že byste ji mohli mít pod tím pravým okem. Za jak dlouho asi se udělá? Zase na vitalitě vašeho těla, na vitalitě vašich cév, obličej. Jo, já mám velmi vitální cévy. Perfektní, tak to můžeme baňkovat v klidu. No a já mám tak vitální, že nedávno mě nějaký vytahovali. Protože jsou velmi vitální, ale třeba když máte také cévku někde, na to je taky nějaký tohleto. Tady to je perfektní prevence. Rodinu. Prevence. Prevence. Rozhodně. A že bych ji vycucnul. No, bála bych se. To už nejde. Ta stěna té cévy je natolik narušená, že by mohla prasknout při zvýšení podtlaku. Tak rozhodně by šla cestou prevence. Prevence. Jo, tak vy máte, tohle si vyberete tréninkový plán. Vy jste jak nahraná, to je opravdu zajímavé. Jsem ještě neviděl živou osobu, která působí, že je nahraná. Aha. Jestli ho chcete zlepšit, i tu intonaci. Jaký má úplně, jako kdybyste byla jingle. Ale tak je vidět, že to je něco, co jsem já minul. Nebo to nepotřebujete. A ne, tak to by byla škoda. A... Taky nejste žena v přechodu teda. Ano, hormonální yoga byla vyvinuta především pro ženy z přechodu, nebo v přechodu, pardon, na přechodu a... Já už jsem přešel, mě to jako je... Následně výzkumy prokázaly, že ty účinky jsou i na mnoha dalších úrovních, včetně třeba i plodnosti, neplodnosti, a vitality vlasů, nechtů, aranší, radosti, vitality. No, vy máte krásné vlasy, miminko, všechno to je na úrovni zázraku skoro. Ano, ano. Až se tomu nechce věřit. No, a proto nosím ty květy, aby mi to vždycky připomněly a zase mám slzy v očích, je to tak. Jo. No to je krásný. No a tak vy jste vydala o tom knížku, určitě si vás lidi můžou najít, že jo, na webu a tak dále. No a ten Zanzibar, tam jedou ženy i muži? Ten je pro ženy, aktuálně je vypsaný pro ženy. A teda přiznám, že je téměř plno. Je plno? A pro muže je to kdy teda, nebo... Já vám teďka řeknu něco, co se vám nebude líbit. No. Já jsem certifikovaná výhradně pro ženy v oblasti hormonální jógy, takže na hormonální jógu provázím jenom ženy. A pokud je tu muž, který by chtěl být proveden hormonální jógou, tak musí najít jinou lektorku, případně lektora. Můžu vám no lektora, nechci nějakýho bíbra. Mám nějakýho frajírka s bíbrem, hele, který mi tam bude v školy, to nepotřebuju. Já chtěl s váma a s kvítkama, že poletíme do Zanzibaru. Teď jsem si říkal, že nám to spolu tak jako klape. Jsem si říkal... Mě to mrzí. Tak s Kateřinou já bych byl schopný do Zanzibaru zaletět, no. A nějaký jo, to a ty chlapy, to, na mě to nepůsobí dobře. Já tam nemám ten... Já potřebuju tu vlídnost, víte? Tu něhu. Jo, a ty mručouny nějaký a to... Já vám potom někoho doporučím, nějakou krásnou ženu. No, lektorku. Ano, lektorku. Mhm. No, krásnou. Hlavně tě milá taky, že jo. Krásná, a pak se zjistí, že to je utrpení s ní, no, tak... Jako... Myslel jsem si, dělal jsem si plány s váma, no, tak to nedopadlo, tak... Nedá nic dělat.